Takže teďko vyhlásíme závod. Takže závodu se na prvním místě umístil pan Zeman. Zase pan Zeman. To je možný. Kdybyl bych tam přemenovat? To by se na prvním místě pan Šindář. Kdo trénuje, má výsledky. Takže jsem zase 12. Dáte místo pan Štětka. Každý případ je to nějaký. Zoloprestr mladší. Pan Pavlík 10. Pepa Muchoď. Zlobistr starší. Kluci, ty zlobistrové, ty nám dneska dali. Co tady dodávkou? Žižka, ten včera vystříl. Vystříl tam. Už se uvěže. Pan Bělohlavý. Láďa Vošťák. Tam ty směrem jsou dobřaný, možná nějakého vola tam najde. Vošťák byl poslední. Karel Rečel. Kurva, od dva holovým tenku a půjdu na sad. Červené. Švábek mačí.